poznáme podle toho, že září. Víš? Moc ne. Protože každý má svou pravdu ze svého úhlu pohledu. A tu skutečnou poznáš podle toho, že září. Úhly pohledu jsou velký vtip. Úhly pohledu jsou vtip pozic, náboženství, existence, myšlenkových systémů. Z úhlu pohledu křesťana je muslim jako nějaká chybná existence. Má pravdu? Září tato pravda? Ne. Smrt. To tak? Co na tom řešíme? Z úhlu pohledu kohokoliv jsme prostě lidský bytosti. Jsme projev života. Jsme existence sama, která v sobě sama se projevuje. A tvoří určitou bytost, která je schopná reflexe té situace. Co to je? Takže z tohoto úhlu pohledu. Není úhel. Ten úhel tam není, protože ta pravda září tehdy, když ty se díváš zevnitř. Protože pravda září zevnitř ven. Svítí zevnitř ven. Takže se na to nacitovat a cítit tu zář. Asi jo. Může ti to třeba vonět. Můžeš si najít svůj způsob, který je ti bližší. Může ti to vonět, může ti to být jenom jako, může to jenom jako se ti to jako by líbit, může ti to jenom obšťastňovat. Můžeš si najít svůj způsob, jak, co považuješ za záření. Za záři. Ve skutečnosti jde prostě o nějaký způsob určitý frekvence, kterou ty se naučíš vnímat nějakým typem smyslu. Můžeš to vnímat jako teplo. Můžeš to, jo? Si tam jako cítím, jako, nebo já vnímám, jako, jo. No. Vím, tak je. Jo. Májové říkali, že existuje institut, který se jmenuje blesk krve. A blesk krve znamená, že když uslyšíš pravdu, tak všechny buňky v tvém těle odpovědí ano. Protože se úplně jako se cvaknou do toho blesku krve. Naopak, když slyšíš to, co pravda není, tak se tvoje buňky točí obráceně. Úplně cítíš, jak se to z tobě vzpírá proti tomu. Ale to nemá co dělat s myšlenkovýma jako přesvědčeníma, jo? Pozor. Proto se to, že ho potom třeba zkoumá kineziologicky, proto se udělá ten test přes tu ruku a ty zjišťuješ, že pravda je ten moment, kdy máš sílu. Lež tě oslabuje. Že při kineziologickém testu tě lež oslabí. Ty nemáš tu sílu v té ruce. Znáte ten test, že jo? Takhle máte ruku, někdo vás drží za tu ruku a vy tlačíte jako nahoru, on se vás snaží stlačit dolů. Snaží se stlačit vaši ruku dolů. A teď testujete ty informace, jestli jsou pravdivé nebo nepravdivé, jestli vám prospívají nebo ne. A pak zjistíte, že při těch pravdivých informacích máte obrovskou sílu. On vám jako nemůže stlačit tu ruku. A jakmile to je lež, tak úplně nemáte šanci ji tam udržet. Z toho třeba taky poznáš, proto říkám, že když ona ji cítí, tu pravdu v tu frekvenci, tak má obrovskou sílu v tu chvíli ten člověk. Má obrovskou sílu, jo. Proto v tu chvíli jakoby on rozmetá cokoliv, jo, na patrť. Vyžené je z toho chrámu, že jo. Všechny. Protože prostě vyzáří tu pravdu. A proti tomu nelze jako, co proti tomu chcete stavět? Nic tam není. No. Když to, když to je ta lež, no, tak to tak postupně slábne, že jo, teď se to začne spojovat, pak se musí sdružit, aby ty síly dali dohromady, že jo. V momentě v té pravdě každý sám jeden jediný má obrovskou sílu. A nepotřebuje jako se spojovat s někým. Protože je s ním spojený v tu chvíli. S tou základní elementární silou společnou. Zato když tam lidé, když není na tohleto napojený, tak musí zoufale schánět nějaký armády. A já nevím, někoho a stavět barikády a stavět zeď a hradbu a já nevím, co všechno dělat jenom proto, aby jako zamezil proudu života, pohybu. No, tak jak, kam to může vést? Každou tu zeď nakonec někdo přeleze, nebo ji prolomí, nebo ji rozkopne, nebo vyhodí do povětří, vždycky tak je. Nemůže to vydržet jako pořád. No. Tak takhle si myslím, abych řekl, že to takhle bych to udělal. Pravda voní jako kafe.